Byl to sportovec každým coulem. Chodil do sportovní třídy, jezdil závodně na běžkách a věnoval se biatlonu. Kromě toho lezl po skalách. Měl z něj být zubní technik, ale při oslavě úspěšného absolvování letních seminářů se mu život obrátil na ruby. Osudným se mu stal bazén na zahradě vlastního domu. Ten konec léta byl hodně horký, tak jsme měli vlastně napuštěný bazén ještě. No, takže se půjdem s kamarádem koupat. Skočil jsem vlastně šipku, šel jsem vodou, já nevím, si 3-4 metry vlastně udělal jsem jedno tempo a jak jsem prostě blbě, jak jsem jen ťuknul do zdi a to ono. První týdny strávil na áru v Brně. S diagnózou C5 a C6 zůstal ochrnutý od bradavek dolů. Neovládá všechny čtyři končetiny, takže se řadí mezi paraplegiky. Po návratu z nemocnice musel přebudovat dům. Z normálního života mu nezbylo vůbec nic. No peklo, jako z začátku fakt to bylo úplně šílený, protože jsem nemohl nic a bylo to fakt jako zlo, no. Ale postupně se to zlepšovalo, jako říkám, fakt díky rodině a kamarádům a všechno, tak se to zlepšovalo, ale ten začátek fakt byl jako šílený, to bych nikomu nepřál. A kamarádi Pavlovi pomáhají i dál, chystají pro něj benefici. Výtěžek z koncertu má putovat na konto svazu paraplegiků, který Pavlovi pomůže s financováním rehabilitací, s nákupem sportovních pomůcek i jeho velkého snu handbajku anebo osobního auta. Tam Barta podporuje svojí činností různé organizace i samotné pacienty a když jsem mu řekla příběh Pavla Brože, tak ho moc oslovil a Adam Barta neváhal ani chviličku a souhlasil, že se svojí ultratosférou vystoupí ve prospěch Pavla. Výborně na odbyt jdou i silikonové náramky, které slouží jako doplněk koncertu. Prodávají se v zelené a černé barvě a nesou nápis pro pomoc. Když třeba přišla učitelka ze základní školy a říká, hele, vidím, že to tady prodáváte, my bychom to chtěli prodat na naší škole, my vybíráme na každou žirafu, Pavel byl náš žák a my prostě se mu chceme dát, dejte nám z toho náramku, my to prodáme. Stejně tak několik náramků koupili Pavlovi bývalí spolužáci. Náramky jsou k mání v prodejně T-Mobile na Vratislavově náměstí, v butiku Šedámyš, v Novoměstské nemocnici anebo prostřednictvím Facebooku.